Tak a tady mám nejmenší oddělek, co mám v Brně, ale přitom je dvojnásobně větší než třeba co byl na Vysočině, který tu zimu nedal. Tenhle ten odděleček dostal minule tady všude tady dostal zásoby. Tady, všude jsem dal těsto, tady taky. Je to pryč, zůstalo tady jenom tady trošky, kam se nedostali. Jo? A já jsem tady právě, jak se ochladilo, měl obavu u něho, tady u něho, jo, protože tady jsem samozřejmě v Brně bydlím, takže jsem to měl kousek, mohl jsem se pár, jak se ochladilo. A oni byli furt tady na kraju, začalo mrznout a já jsem měl pocit, že právě se nemá jak posunout k zásobám, tak jsem tady zásoby dal. Čili já si myslím, že tenhle ten by dopadl úplně stejně, jak ten ne, na té Vysočině, protože ten taky byl na jedné straně, a taky, ale tady prostě jsem měl možnost dát zásoby. Čili tady vidíte, že opravdu za týden a všecko je to odebráno. Takže tady udělám to, že mu zase něco přidám. Jo, tady jsem dával tady na kraj. Krásně to, úplně všecko je vybraný. Tak jim tady na ten kraj přidám. No, vzpomínám si, jak jsem to sem dával, jak mrznulo, nechtěl jsem je moc větrat, tak jsem to posouval různě. Tak, teďka máme 5 stupňů nad nulou, čili se oteplilo. Čili ty oddělky, to už je prostě známá věc, že ty je dobrý nebo v mnoha případech nutný přikrmovat a akorát říkám, letos je to zase dřív než minulý roky. Všecko se nám to posouvá. Tak, že aspoň něco zase tady dostali přidaný. Teď jak jsem se na ně pál, jak jsem je rozdělal, tak jsem se dělal 1, 2, 3, 4, oni jsou fakt hezky pěkně přes 4 rámky. V podstatě je to totožný úleček, totožný včelstvíčko, říkám, jak na té Vysočině. Akorát tady jsem ten zásah udělal, tam jsem ho bohužel neudělal, protože jsem nemohl, nebyl jsem tam. Tak tam ty dvě vylezou, protože to nebude úplně skřiplý. No. Takže jak vidíte, odebráno úplně za týden všecko do mrtě. Tak tady ten zakumorovaný oddělek se minule taky nakrmil a tady nezůstalo z hola vůbec nic z toho příkrmu taky, takže tady jim taky ještě přidám. Jo, tady tomu oddělku pomáhám už komorovačkama. Jak vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rámku obsedaj. Ne teda obsedaj mají, ale obsedaj opravdu 1, 2, 3, 4, 5 jsou pěkně roztažený. A ty zásoby, teda to přikrmení od minula, co jsem dával a to jsem i natáčel, tak všecko prostě vybráno, takže jsem jim, teďka samka jim dám. Tak, jinak folie je úplně mokrá, samozřejmě nerozdělávám, tak nevím, ale předpokládám, že opravdu plodují. Tak a toto je další zimující pospolené oddělek, úplně stejný případ, totálně vybraný úplně všecko. Takže, holky, já vám tam fouknu, jinak voda je tady taky dost. A vás fouknu, šup. Ale oni se vracejou do úlu. Díval jsem se, že se vracejou, když vylítnou. No, ale čím méně vylítne, tím líp. Je moc teplo, že? Se díval už 6 stupňů. Ale začíná už pomaličku. Přichází 15. hodina, takže začne ochlazovat. Šup. Taky všecko do mrtě vybráno. Ty oddělky bohužel, no to tak je, oni nějak prostě, a to tak mám roky, každý rok, prostě to hospodaření těch oddělků není úplně stejný jako u kmenových včel. Ale třeba ležan, co je pro mě kmenový včelstvo, tak tam taky leckdy řeším
při zimování samozřejmě potíže, ale to je zase takový specifický úl, že jo. Tam je to s něčem jiným. To jsou sice pospojované oddělky, ale jsou to prostě oddělky, no, je to oddělek, čili opravdu tady řeším ty samé potíže jako v malých plamenáčích. Takhle mě překvapuje, jak jsou roztažený, oni sedí opravdu až úplně ke kraji. Čili to mě fakt jako překvapuje. Když se dívám, teď jsem právě nakukoval, jestli jo, sedí, no, vylízají tady. U toho styrodoru jsou. No to je ono, no, jak takhle obsedají, tak všude samozřejmě, kde sedí, tak berou zásoby, že jo, všude. To je, myslím si, že letos to bude velký problém. Nevím, jak na jiných stanovištích, ale u mě jako Brně, tak na Vysočině pravděpodobně opravdu miznoucí zásoby bude letos celkem problém. Tak, oddělky v Brně teda v druhé vlně přikrmeny. A už je po druhé. A celkem teda opravdu taky mohutný včelstvíčka. Na to, že jsou to oddělky tak dost mohutný. Ale říkám, no, asi bude opravdu problém letos se zásobama. Si vezmete, že sedí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uliček. Zakomoroval jsem je tady na 2, 4, 6, 8 rámku. No, já doufám, že tady ještě zásoby mají, no, ale dole taky, že něco ještě je. Nevím. Každopádně vím, že to, co je tady zatím, tak je prázdný za tou přepážku. No, aby opravdu se mi nedržel za chvilku při životě, jenom tím těstem uvidím, no, ale faktem je, že tohle to asi bude letos fakt problém s tím dlouhým teplým podzimkem a v podstatě zimou, co nebyla teď je chvilku, tak asi zásoby budou problém ve včelách. Tak tady se pámají na včeličky do styrodoru. Tady je vidět, že taky pobrali z toho většinu. Takže jim na ten chumáč takhle přidám další. Ať mají. Tady to mám takový jednodušší v tom, že mám přímo ten krmný prostor udělaný. Tak jak to je tady, tak to mám v podstatě udělaný tady. Jak vidíte, tak to mám nad nima a oni se nad tím pěkně držijou. Takže i tady půlka zmizla. Je to dobrý. Beru, no. Ale tady v tom styrodoru tady pravděpodobně vůbec ten oddělek nepřerušil ta matka kladení. Tak bejvá. I když mám celo zasíčovaný dno, tak tady většinou jenom když už tak na krátkou dobu, takže tady ty zásoby taky každý rok jdou hodně. A tady v tom druhém mě teda až překvapili, protože tady opravdu teda berou ve velkým. Takže jim sem přidám ten zbytek.